Dobré poledne, dámy a pánové, milé děti. Já jsem moc rád, že jste přišli k pamětní desce, která je tady na Masarykově základní škole umístěna. Na vzpomínku toho, že před 80 lety tady po dobu 4 dnů sídlil hlavní štáb Československé armády pod vedením armádního generála Ludvíka Krejčího. Za první světové války sloužil v legích, poté velmi úspěšně sloužil v Československé armádě první republiky, byl vězněn nacisty, válku přežil, po válce vstoupil do obnovené Československé armády, pak v roce 1950 byl degradován na vojína, až 45 let po své smrti se vlastně dočkal toho, že prezident republiky mu propůjčil řád Bílého lva. Chtěl bych tady přivítat předsedkyni výboru pro obranu Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Janu Černochovou a předal bych jí slovo. Já bych hlavně chtěla moc poděkovat panu starostovi a paní místostarostce za to, že tuto naší novodobou historii dějin 20. století připomínají. Čechoslováci svoje hrdiny měli a měli jich dost.